Začaly prázdniny. Jedu s mamkou a Richardem na jeho chalupu, ale nechce se mi tam. Radši bych zůstal u táty. Je to tam super. Skály, les a rybník. Přírodu mám rád. Akorát nemáme moc rád cizí lidi. To je další důvod, proč tam nechci. První je samozřejmě ten, že nechci být nikde, kde je Richard.